podcastu dalšího pátu na tady tu kastu a vrhnout. Jmenuji Unifact z pát 3. Už mi řekl jako bude to kratší, něco. A doufejme, že tak zvanu. Jestli to rychle. Máte možná šuji. Tak, no. Jsme tu. Jo, to se komentářu. Že... No, nie opustíme. Sony. Že je OK. Vždycky máme poslední pokus a... Je to... Maxi.
fazer tudo de mãos, assim, uma puta coisa. Sim, é menino. Idiota. Calma, calma. What? Vamos ver se eu... Don't cry, baby, it's all about trying. Tomorrow is so...